Sledujete reportáž televize Film Pro. Zpravodajství z vašeho regionu. Svatý Jan Nepomucký je znám po celém světě. Důkazem může být i to, že je po něm pojmenováno například město v Brazílii. Právě zástupce tohoto města dorazil na zahájení Nepomucké pouti v Čechách. Svatý Jan Nepomucký byl mučedníkem a je jedním z českých patronů. K příležitosti jeho svátku se pořádá každoročně v jeho rodném městě pouť, která se koná už od dob baroka, má velmi dlouhou historii. Během pouti se konala spousta akcí, vystoupila Olga Lounová, taky ABBA Revival nebo Queen Revival, bylo několik scén města, nejenom vlastně pod patronací města, ale i místních okolních organizací, podnikatelů, takže měli jsme tady skutečně spoustu vystupujících a také staročeský jarmark a další pouťové atrakce na náměstí. V pátek byl zahajovací koncert pouti v podání tenoristy Martina Vidry a také Nepomuckého sboru Kanto Nepomucenům, který ho doprovázel. Než zahájíme samotný slavnostní koncert, tak bych mezi nás pozval Nepomuckého pana faráře Špiříka, aby učinil litanie ke svatému Janu Nepomuckému. Každý den se modlíme v 9 dní před svátkem novému litanie svatému Janu Nepomuckému a tak dovolte i dnes se tuto novému pomodlit. Pane, smiluj se, Kriste, smiluj se. Na zahájení pouti dorazil také host z Brazílie Luis Pontes, rodák z města, které nese název svatého Jana Nepomuckého. So, about 3 years ago, I came here for the first time in Nepomuk, and I was very welcome received by your people, and I'm very grateful for that. V roce 2016 poprvé navštívil naše město a byl jsem velmi potěšen tím vlídným přijetím zdejších obyvatel. At that same time we began also a process of twin town agreement between Nepomuk and São João Nepomuceno. Tehdy byl zahájen proces spolupráce mezi městem Nepomuk a São João Nepomuceno. Já jsem si na dnešní večer připravil pásmo, které bude trvat zhruba 3/4 hodiny. Jsou to čísla převážně barokní, protože mi přijde, že svatý Jan Nepomucký se hlavně jako vyzvednul v době baroka a zároveň je to moje specializace, protože mám velmi rád barokní hudbu. Zpravodajství od Plzně jihu až po Šumavu. Televize bez bulváru, politiky a násilí. Já vravím iba to, že vše ty kradnu, len já čerpám. To je hrozný, co, ale prostě takhle to je. Živé vysílání televize Film Pro naleznete i na internetu. Stačí napsat www.filmpro.cz, klikněte na položku vysílání, vyberte si jednu z možností a již se díváte. Vaše televize Film Pro. Mějte se hezky, Páček Slidáček.